Svobodné rádio uvádí rozhlasový seriál Historie a současnost radioamatérství. Pořadem provází Martin Dukát a host radioamatér Leoš Jára. Hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé, zdraví vás Martin Dukát ze studia Kladno. Tak, jak vám znělka napověděla, náš činglík, jedná se o rozhlasový seriál o historii radioamatérství s naším hostem. A proč jsme vlastně vytvořili tento seriál? Aby jsme si vzpomněli na ty všechny, kteří vlastně stáli u té komunikace na dálku, to znamená na ty všechny možné radioamatéry. To všechno způsobilo potom v budoucnosti, že vznikly třeba i počítačové sítě a my si takhle můžeme spolu komunikovat a tak dále. Pozdravil bych našeho hosta nejdříve. Takže já přeju dobrý večer. Jmenuji se Leoš Jára a dneska bych vám chtěl říct pár věc okolo toho vzniku, jak tady uved pan Dukát. My si teďka dáme takový nějaký úvod, kdo to vlastně je radioamatér. Radioamatér je držitel radioamatérské licence, který ve svém státě získal od příslušného úřadu. Povolení k vysílání na speciálně vyjmenovaných pásmech, určených a zpravidla i celosvětově koordinovaných pro radioamatérské vysílání. V České republice vydává radioamatérskou licenci Český telekomunikační úřad ČTU. Tak, a tolik takovej ten nezáživný úvod. Možná někteří prostě to úplně tak nepochopili. Já bych se zeptal našeho hosta, pana Leoše Járy, jak jste se dostal k radioamatérství a jestli pak taky máte vlastně tu licenci. Takže já vám dávám teďka slovo, abyste se nám představil a pak se vrátíme ještě k té historii. Takže je to na vás, prosím. Děkuji za pěknou otázku. No, jak jsem se dostal k radioamatérství, tak asi to celý to se mnou asi začalo tak, že můj tatínek se tím zabýval taky, jenomže ten si stavěl, to bylo v době toho socialismu, tak si stavěl takový ty antény prostě a dělal přijímače, zesilovače, pokoušel se zachytit televizní stanice ze západního Německa, z Polska, jo, tak to byl takový jeho koníček. No a samozřejmě ten tatínek, když tohleto jako si ty zařízení vyráběl, no tak jako kluk se mu koukal přes rameno a obdivně. No a ten si kupoval, vycházel takový časopis, on vychází dneska, ale myslím si, abych se nějak nedotkl, myslím, že nedosahuje takový kvality, jako dosahoval tenkrát. Dřív ta doba byla tady v tom prostě taková jako lepší na takový to. Dneska je to všecko takový komerční dost a dřív to bylo takový víc prostě to technický. A tak teď jsem si, když to tomu tatínkovi jako přišlo ten časopis, tak jsem si ho pak půjčoval a prohlížel jsem si to. No tak to už v podstatě v první třídě, když už jsem byl. No a tam byla rubrika pro nejmladší a tam byly takové drobnosti, jak se co zapojí, jaký tranzistor, tak jsem si o tom čet. Samozřejmě jsem měl výhodu velkou v tom, že když jsem něco nepochopil, tak mi ten tatínek v tomhle tom dokázal poradit, vysvětlit, protože ten to všecko znal. No a samozřejmě na konci tady toho časopisu byla radioamatérská rubrika a to se týkalo opravdu toho radioamatérství. No tak už jsem si tam prohlížel tenkrát ty obrázky. No. Já bych jenom doplnil, že se jednalo o nejspíše amatérské rádio. Přesně tak. Bylo červený a modrý a ještě výjimečně vycházelo konstruktérský. Takže tam jsem zjistil, že jsou nějaký ty radioamatéři a že oni do té vysílačky můžou jako si můžou postavit vysílačku a můžou do toho povídat. Jenomže ono za té doby toho socialismu to nebylo až tak úplně jednoduchý, nebo bylo to jednoduchý, ale já jsem bydlel ve vesničce v Hudlicích, to je kousek od Berouna,
A v Hudlicích žádný radioklub nebyl a sám, že bych jezdil do toho Berouna z těch Hudlic, to taky asi nepřicházelo moc úvahou do nějakého toho radioklubu. Takže jsem prostě tak o tom snil a prohlížel jsem si ty obrázky, četl jsem si o tom, dělal jsem si nějaký ty pokusy s těma zapojeníma. No a takhle to prostě zrálo a zrálo, prostě utíkal čas. A až jsem prostě byl už dospělej a bylo po revoluci a už žádný svazar nebyl a nic ničemu nebránilo, tak jsem si udělal tu koncesi potom. Seznámil jsem se s jedním radiamatérem a já říkám, že radiamatéři jsou svoloč velmi přátelská. Jo, tak prostě seznámil jsem se s jedním, pak už jsem se znal se všema a všichni mi poradili a prostě pak už to šlo ráz na ráz. Aha, dobře, takže tohle to je celkem takový úvod, jenom jestli bych vás poprosil, jestli byste mi teda řekl, jaké všechny konce se držíte, aby jsme tady... Jo, jo, jo. Tak já když jsem si dělal tu koncesi, tak to bylo, já nevím, kolik už je to roku. No já si myslím, že už je to možná 20 let, no, možná i víc, 25. Já to zrovna, když jsme dělali ten pořád, tak jsem si říkal, Hergo, teď jak já už se tím jako dlouho, jako opravdu, jak dlouho tím radiamatérem jsem, tak už opravdu ani nevím. Aha. Protože ty starý konce se vyhazují, ale myslím si, že to bude tak, no, už asi 25 let možná, no. Tak a dřív to bylo tak, že když se dělala ta koncese, tak tam byly nějaký požadavky, tak i obecně a dneska to platí taky, když by člověk se chtěl stát nějakým takovým tím radiamatérem, tak je potřeba se naučit trošku nějakou tu techniku, to znamená, jak vlastně ty přijímače a vysílače fungují, jaký jsou tam obvody. Samozřejmě to nemusí být na takový úrovni, že byste ho byli asi schopni postavit, to až takhle úplně třeba ne, ale určitě byste měli vědět, jaký části tam jsou. No a pak je potřeba se naučit ještě nějaký takový ty provozní záležitosti. No, to jsou takový ty nudný zkratky, QR kódy a značky stanic, jo. Takže to je biflování. Jasně, jasně. Ale zvládl jsem to taky, byl jsem rád. No a pak ještě teda dřív byly ty koncese možný získat čtyři. Jedna ta koncese, to bylo to pro začátek, to bylo vlastně Dčko, to byla ta nejnižší a to bylo vysílání na VKV, Kmitočtech a Vejš. A pak byla další třída a to už bylo vysílání na krátkých vlnách a to mě ohromně lákalo, ta představa, že prostě navážu spojení z toho svýho domečku nějakým tím svým zařízeníčkem s nějakou stanicí, která je někde v oceánu, jo, tak prostě ta byla to hrozně lákavá, takže jsem se vrhnul do toho, do té krátkovlnné koncese. To byla taková koncese pro novice, jakoby. Byly tam nějaké omezení výkonové a v používání kmitočtů některé. No a tak jsem, a tam byla potřeba složit zkouška ještě z té telegrafie, tak to jsem se taky naučil, bylo to obtížné, ale tak, jak jsem se to učil dřív, že ještě jsem neměl žádný počítač, takže jsem si sám nahrával kazety špatnou telegrafii, která nešla přečíst. Když jsem to odvysílal, myslel jsem si, že to je pěkný a když jsem si to poslech, tak jsem zjistil, že to nejde číst. No a pak jsem se tu telegrafii naučil a vydal jsem se na zkoušky. No a odjel jsem a získal jsem to oprávnění. Jinak samozřejmě tam funguje u těch radiomatérů, jak ta telegrafie, tak samozřejmě ten hlasový přenos, takže není nutný, že jo, umět asi, že jo, morzeovku perfektně, nehledně na to, tak, že dnes tak. Už se teda morzeová abeceda oficiálně nepoužívá, že jo. To, já nevím, že no. To bylo tak 10-15 let zpátky, že jo, co vlastně
jako oficiálně se to už jako nepoužívá, nicméně je to jako dobré znát, že jo, když člověk se chce pohybovat. Jinak samozřejmě jsou potom také jiné formy vysílání, ty občanské radiostanice, ty CBčka, to je vlastně, co mají třeba ty kamionáci, takové, když potřebují prostě se s někým domluvit, a tam už vlastně ta komunikace je taková volnější, tam je to spíš jako o tom, jak by se dalo říct, o tom pokecu. Ale my bychom se mu měli vrátit na začátek, to znamená, jak vlastně to radioamatérství vzniklo, jestli byste nám o tom něco pověděl, protože je to určitě věc velice zajímavá. Tak určitě. Ten, je to takový zvláštní, prostě když si představíte, že během pár nějakých desítek let, kam se to prostě všechno ta technika posunula, když bychom to vzali tak jakoby historicky, tak takový ty fyzikální principy, když dneska, já nevím, asi některý se vyučujou na základní škole, možná, ale na střední škole asi určitě, a nebo na odborných školách, nějakých elektrotechnických, tak se vyučujou základní principy ty elektrotechniky, elektromagnetismus a já nevím, indukce, kapacita, prostě takový tyhle ty základní věci. No a tak vlastně ono to, jak to jako vznikalo, jak to prostě na sebe prostě všecko navazovalo a během pár let, kam jsme se dostali, tak já jsem si připravil takový výlet z té historie v podstatě téměř do dnešní doby, tak do té doby po válce. Tak v podstatě to začalo roku 1873, kdy James Maxwell popsal princip šíření elektromagnetických vln. A možná jste někdy slyšeli o Maxwellových rovnicích. Jo? A v podstatě on je, až ještě nikdo ani nějak nikdo o tom moc nevěděl a on to dokázal tenhle ten člověk matematicky prokázat, jakoby, jo, ale ještě to prakticky nikdo nějak si neuměl ani moc představit. A tenhle ten pan Maxwell, ten je pro mě prostě úžasným člověkem, představte si, že on v 25 letech byl profesorem, jo, takže to mě jako ohromně jako zaujalo. No a tenhle ten Maxwell, co vymyslel ty vlny, to šíření, jo, když to matematicky udělal matematický model, tak jak jsem říkal, že to byla taková ta teorie, tak prakticky roku 1876, to bylo asi teda, jestli to počítám dobře, tři roky po tomhle tom, ten Maxwell mezi tím zemřel chudák, tak Rudolf Hertz tento prakticky jakoby prokázal. A tenhle ten pan Hertz, to bylo zase zajímavý, tak ten v tuhle tu dobu, roku 1876, to ještě zmíním ten datum, dal dohromady jakoby první dipolovou anténu. A tahle ta dipolová anténa, když vezmeme na dnešní dobu, tak z té dipolové antény vycházejí veškeré antény. Téměř veškeré antény, všude se to prostě používá s nějakou třeba drobnou modifikací, ale tak v tu dobu, co prostě dokázali vymyslet, když některý vynálezci v tu dobu používali hromosvod k vysílání, což není úplně optimální anténa. Ne kvůli úderu blesku, ale kvůli tomu, že spojená ten hromosvod se zemí. No, pak je další věc, další člověk, který se jako na tomhle vývoji vědecky jakoby podílel, tak to byl Nikolaj Tesla. A ten Nikolaj Tesla demonstroval
první rádiový spojení. Jo. Takže to, tady už to opravdu začíná. Byly to opravdu primitivní přístroje, to bylo spíš jenom z nějakých cívek, relátek, jiskřišť, ještě žádná elektronka, nic takového se ještě neznalo v tu dobu. A ten Nikolaj Tesla to předvedl roku 1893. Jo. Blížíme se vlastně ke konci k roku 1900, kdy začne jakoby to, no nevím, jestli je to naše století, no ale blížíme se k tomu, ten pokrok pokračuje. A takovou jenom malou zajímavostí, ten Nikolaj Tesla, představte si, on studoval u nás na Karlově univerzitě, tak to je taková zajímavost. No, pak je tady, takže ten udělal nějaký první rádiový spojení, tak to bylo v nějakých snad laboratorních spíš podmínkách, jako, než by to bylo nějak jako na nějaký velký vzdálenosti. A pak 1895, to znamená o dva roky později, pan Popov, Alexandr Stěpanovič Popov, konstruoval první bezdrátovou telegrafickou stanici a jako anténu právě tady používal hromosvoru. No, takže to je takový taky úsměvný, ale nic se těmhle lidem vůbec nesmát, protože v tu dobu to bylo něco tak převratného, něco tak úžasného a v podstatě tyhle ty lidi ohromně obdivuju, protože všechno prostě to byl začátek. To vůbec nechápu, jak někteří třeba dokázali udělat 180 patentů ohledně tady té věci elektrotechniky. Tak dál, se úplně rozplynul nad tím. Dál roku 1896 pan Marconi telegrafuje na vzdálenost přes 3 kilometry. No. A asi nejjednodušší anténou, která asi je, vždycky čím jednodušší anténa, tím horší výsledek. Nicméně tenhle ten pan Marconi používal čtvrtvlnou anténu, která v podstatě vychází z půlvlný antény. No, ale nemá takový zisk. Takže to už tam by bylo zajímavé možná zmínit, jaký vlastně byly dosahy těch spojení a tak dále. To by jo, možná lidi mohlo zajímat. No, to, tak tady tenhle ten pan Marconi, tak ty se říkal, že ten navázal to spojení přes 3 kilometry. Jo. To bylo jako asi zatím to nejlepší, co se jako podařilo. A ono, v tuhle tu dobu, pozor, ještě pořád nemáme elektronku. Pořád je to jenom nějaký jakoby jiskrový vysílače působením magnetického pole a takovýhle. Jo. Pořád ještě furt to nemáme ty lampy. Jinak, abych pravdu řekl, já jsem teda nikdy neskoumal výrobu jiskrového vysílače, ani jsem se o to nikdy nepokoušel. No, ono taky, kdybyste se asi do toho pustili, tak by dlouho netrvalo a navštívila by vás odrušovací služba s tím, že by vám dali i účtenku za zaměření a to znamená pokutu. No, takže musím říct, že jsem tohle nikdy nestudoval přesně, jak oni to konstruovali. No, pak je tady další člověk roku, a už to je na spadnutí všecko, roku 1906, Valdemar Paulsen vyvinul telegraf pomocí netlumených bitů, kterýma vysílal morzovku na určitý frekvenci. Jo. A teoreticky už byl takový předpoklad tam, že by mohlo jít vysílat řeč, mluvený slovo. Tak to je rok 1906 a potom
Potom rok 1907, jo, italský experimentální fyzik Majorana, on má vlastní jméno, já bych ještě křestní, já bych se nerad pouštěl do té výslovnosti. Takže řeknu, že se jmenuje jenom Majorana. Jo. A ten uskutečnil první hovor na vzdálenost, a teď pozor, 75 kilometrů. A to říkám, to jako dost dobře zatím teda jako nechápu tu konstrukci toho zařízení. Nepátral jsem potom, nepátral jsem, ale je to úctihodný teda. No a potom, a teď nastává ten boom právě roku 1910, Lee de Forest vynalezl elektronku. Tu elektronku, tý elektronce tenkrát teda oni snad říkali Audion, jinak Audion v dnešní době je konstrukce, říkáme konstrukci přijímače, jo, Audion. A tenhle ten Lee de Forest snímal zvuk z opery Carmen a přinášel ji rozhlasovým vysíláním. Tak tady to, tady už je to kompletní, máme elektronku a vysíláme v podstatě mluvený slovo. Tak. No a tím bych jako zakončil ten výčet těch jevců. Já bych jenom dodal, že mezi radioamatérama se dlouho vlastně vysílalo pomocí morzovky, že? Protože většinou že ten hlasový přenos tam většinou takový jako asi nebyl moc jakoby používaný, navíc na vadě určitě to zařízení na ten hlasový přenos bylo velmi drahé, že tenkrát. No, takhle, tak tady už, když je to s tou elektronkou, tady už teda bych schopný něco k té konstrukci jakoby říct. Samozřejmě, že v těchto těch letech, kdy třeba ten De Forest vynalez tu elektronku, tak si určitě ještě nikdo koupit nemohl. Jo? Takže jestli do této doby, pokud se někdo něčím takovým zabýval, já bych ani určitě netvrdil, že se na tom vývoji nepodíleli jiní vědci. Jo? Protože mezi náma, jak říkal Jára Cimrman, hledání slepých uliček, jo, kudy cesta nevede, to je v podstatě ve vědě taky důležitý, prostě zjistit, že takhle ne. Já jenom vycházím z toho, že většinou třeba na těch zaoceánských parnicích, že všichni používali morzovku, takže tam nějaký vysílání hlasu, že to asi nebylo tenkrát zavedený. No, tak bylo možný, ale zase, já to zase, protože jsem třeba tady zmíním neštěstí na Titaniku, který se stalo 2 roky po tom, co se přenes ten zvuk. Povíme si něco o tom, co tam bylo za zařízení. Tak v podstatě zvuk už byl, ale při přinášení té řeči na ty velké vzdálenosti, což se teda asi na těch lodích dělo, že se přenášely ty zprávy na vyšší vzdálenosti, by v tu dobu byla známa amplitudová modulace, to, co vlastně používali, ale byla by rušená tím atmosférickým rušením, že by nemusela být tak pěkně čitelná. A ta telegrafie, ta přece jenom má takovou větší průraznost a čitelnost v tom rušení. Proto se vlastně používá mezi radioamatérama dodnes. A já si myslím, že armáda úplně od toho neodstoupila, od té telegrafie. Jo? Myslím si, že ne. Ale to bych to nemůžu... Myslím, že jsem slyšel, že armáda pořád ještě něco jako má tyhle ty zařízení. Tak... Jo, a tak já bych teda, jo, takže používala se ta telegrafie, ale už byla i amplitudová modulace. A v podstatě rozdíl, když bych to tak jako, jenom teďka bych to nakous takhle, v podstatě
Základem každého vysílače je oscilátor, to znamená nějaký zařízení, který produkuje kmity na nějaký tý daný frekvenci, to znamená tý frekvenci, na který vysílám. Tak když ten oscilátor zapnu, tak slyším na přijímači tón, a když to vypnu, tak ho neslyším. Takže tímhle s tím vlastně klíčováním, zapínáním toho oscilátoru a vypínáním dochází vlastně k té modulaci, té telegrafii. Kdežto u té amplitudové modulace se k tomu oscilátoru připojí mikrofon a nějakým malým napětím vlastně tím, jak mluvím do toho mikrofonu, tak se z toho mikrofonu indukuje malinký napětí a nějakým tím zesilovačem do té mřížky té elektronky vlastně dochází k modulování, že ta vlna se zvětšuje a zmenšuje a tím vlastně amplitudově, vejškou té vlny měním ten tvar a z toho pak vzniká jakoby to mluvení slovo. Ale do toho bych se dál nepouštěl, to takhle vysvětlovat je dost obtížný. No, a tak jsme říkali, že vlastně už jsme měli první přenos rozhlasový a v roce 1912 došlo ke ztroskotání Titaniku. To bylo to neštěstí a tam byl vysíláč na té lodi. V tu dobu určitě známe pana Marconiho, tak ten pan Marconi měl svoji firmu a ta firma na tu loď, na ten Titanic, dodala stanici, vysíláč, o výkonu 5000 W, což je ohromný výkon. A k té stanici ona dodala i ty telegrafisty. Takže to nebyly jenom, že by uměli klíčovat, ty telegrafisti, ale oni i chápali ten princip té stanice a byli schopní opravit. To mi tady pan Dukát, ten mi poinformoval. Ano, protože já můžu říct, že teda, co já jsem se takhle dočet a dozvěděl, tak vlastně den před tou havárií, tak se ta radiostanice měla rozbít. A oni chudáci vlastně celou noc spravovali a díky tomu vlastně, když se potom stala ta havárie, tak vlastně aspoň nějací lidé se vlastně mohli zachránit. Takže kluci opravdu si prožili teda peklo, já to určitě už to tady vidím, jak to tam chudáci montovali. Jo, ono to nebyla vůbec žádná legrace, že když samozřejmě byli vyškolení, tak prostě tohle to se stalo a bylo to vlastně tak trošku možná i předzvěst toho, co se stane, že jo, ten následující den, že jo, takže to bylo jenom taková prostě drobnost, co jsem se já dozvěděl, jo, je to z oficiálních nějakých dokumentů, takže si to může každý nějakým způsobem dohledat, ověřit, ale já vás nechám pokračovat dál ve výkladu. Tak, no a tady je ještě taková zajímavost, jak ty si člověk, protože to byla vlastně novinka úplná, vlastně takový ty nějaká radiostanice, byla to úplná novinka, dovolat se z nějaký lodě domů, předat nějakou zprávu, tak to byl výkvět techniky, tak jenom tak pro zajímavost. Pro cestující první třídy byla služba, že mohli jednosměrně, to znamená z té lodě, předat zprávu, jo, na pobřeží někam. A ta zpráva, ten přenos té zprávy stál v roce 2011, takhle je to tam krásně napsané, že v roce 2011 by ten přenos vyšel na $31,000, jo, $31,000 v roce 2011, jako kdyby se tohle odehrálo. Takovýhle obrovský obnos
stálo předání zprávy. Takže myslím si, že s posíláním prvních SMS-ek si to nezadá. No a takže tam vlastně 14. dubna 2012 ve 23 hodin 40 minut se srazil ten parník s tím ledovcem. A v podstatě čtvrt hodiny po půlnoci už se vědělo, že je to teda opravdu špatný, že je to fatální problém, prostě, že to prostě není dobrý. Tak z této lodi, tyhle telegrafisti, byli tam dva telegrafisti, nějaký pan Jack Phillips a Harold Bright, poslali nouzový signál. A ten signál, to tam napsáno, bylo CQD, v podstatě ta zkratka, když by se to jako řeklo v angličtině, tak by to bylo CQ asi D. A což teda ten v radioamatérský řeči, to CQ, to CQ, znamená výzva všem, a to Dčko zatím, to jsou takový dohady v tu dobu, protože se to určitě vyvíjelo všecko, ještě i ty zkratky, to jako distress, anebo danger, jako nebezpečí, nebo nouze. Každopádně to byl takový nouzový signál volání o pomoc. Dneska jako známe to SOS, tak dřív teda se použil tenhle ten kód. No a do poslední chvíle, než se ta loď potopila, vysílali ty radisti a čekali v podstatě na ten konec. Ale zajímavost je taková, že ve 2 hodiny a 5 minut, to znamená 2 hodiny po tom neštěstí, obcházel osobně ten kapitán po té lodi a tam byl nějaký ten personál, všechny asi cestující si myslím, že který ještě mohli, tak vyhnali na palubu a personál zůstával vlastně v lodi na místech a pracoval do poslední chvíle. Tak pak, když už teda to bylo opravdu konečný, tak obcházel a říkali jim, ať už opustějí ty svý posty. A ten, tam je zajímavost taková, že zemřel ten pan Phillips, ten telegrafista zemřel, ten se asi utopil, a ten Harold Bright, ten to přežil, ten se prostě, to byla nějaká neuvěřitelná náhoda, přestože byl do poslední chvíle, tak přežil. No. Já bych jenom dodal, že oni tam vlastně když tam vlastně zahájili to nouzové vysílání, tak tam poprvé použili vlastně ten kód SOS. Jo, takhle, tak to nevím, já se jako... To můžu zase říct já, že vlastně to bylo vlastně na první případy, vlastně ten nový kód, to SOS bylo použito. S tím, že teda ještě můžu já říct, že postupně, protože tam samozřejmě ty topiči tam vlastně pracovali pod těma kotlama prostě do poslední chvíle, se dá říct, nebo teda ne do poslední chvíle, no prostě dokud bylo možno, tak tím, jak samozřejmě ubejvalo vlastně uhlí a já nevím, docházelo k různému zatopení a potopení těch kotlů, jo, tak prostě vyhasínání, tak samozřejmě klesal výkon, samozřejmě ty vysílačky. Nicméně ona vlastně, ta vysílačka byla tak silná, že všichni jako ty radioamatéři tam všichni byli vlastně de facto z toho naštvání, že prostě co tam se otravuje ten Titanic, jo, no a tam byl taky problém, že v noci, že vlastně na těch lodích většinou nebyla ta radiotelegrafická služba, takže prostě to, že ten Titanic se potápí, tak to prostě v tu dobu vědělo prostě minimum prostě těch lodí, no a máme potom další ty věci, to už nebudeme rozebírat, no, jo, to, ale... To si každý o tom to může si každý, přečíst. To si každý, samozřejmě, já chci říct, to není tady pořád o potopení Titaniku, to tak, vůbec tak. Ne, ale jenom tak, jako to zmíníme,
Jenom taková drobnost, dokonce tam potom vznikla jakási fake news, že vlastně Titanic se nepotopil a že je vlečen do přístavu a pak se ukázalo, že ta zpráva teda byla bohužel mylná. Takže bychom opustili tak Titanic a mohli bychom pokračovat dále, že jo? Tak, už jsem na to připravený. Takže to byl rok 1912, no a netrvalo dlouho a přišla první světová válka 1914 až 1918. No tak tam zase, tam ohledně toho radiomaterství, tam to jako nebylo asi nic moc, lidi měli jiný starosti, byli odvedení na frontu, no a, ale už i v té válce už prostě byly, se používaly radiostanice. I v té první světové válce jsem se dočet, že ty radiostanice se používaly, psali, že se používaly na všech úrovních. To znamená, že teda je měli jak v poli, tak je měli prostě v nějakých velitelských stanech. Takže už nějaký takovýhle zařízení byly. No a po válce, tak teď teda přeskočím tu válku už. A po válce, rok 1920, rozhlas vysílal výsledky amerických prezidentských voleb. Takže tady už teda začíná první vysílání i teda pro občany. Co jsem si jako čet, ono to bude asi různý z různých státech, no mezi náma. Ty přijímače, nákup si myslím nějakého přijímače, na kterým se nechal poslouchat ten rozhlas, si myslím, že musela být strašlivě drahá věc v tu dobu. Možná, že se to mohlo vyrovnat třeba ceně automobilu, no to ale nemůžu jako potvrdit. To si jako myslím, že ta cena byla opravdu tak značná, že si to mohli pořídit opravdu jenom ty nejbohatší lidi. A dokonce už v některých státech začínali vybírat koncesionářské poplatky za tohleto, jo? Takže když si člověk ten přijímač chtěl koupit, tak musel zaplatit ještě ten koncesionářský poplatek. No, takže to už tenkrát měli propracovaný. Pak v roce 1922 Anglii bylo zahájeno pravidelné, pozor, tam to bylo výjimečný, ale tady už ve 1922 už vysílá pravidelně BBC, takže takhle historická stanice, to je to BBC. A teďka pozor, v roku 1923, o rok později, ve Kbelích u nás, dne 18. května, začal vysílat Český rozhlas Radiožurnál, a teď pozor, jako první na evropském kontinentě. To je krásný, že máme tady takovýhle prvenství. No a tadyhle by jsem se možná ještě zastavil a tadyhle... Já bych jenom dodal, no, že samozřejmě z odkazu toho Českého rozhlasu, samozřejmě, nebo Československého rozhlasu, z toho dobrého Československého rozhlasu samozřejmě čerpá i Svobodné rádio, takže takové, no a bohužel teda co potom vlastně z toho Československého dneska potažmu Českého rozhlasu vzniklo, to už je věc potom další, no bohužel, no, takže asi takové, ale samozřejmě můžeme být na to hrdí, že jo? Tak, to v tu dobu to ještě takhle úplně nebylo. A tady je pak taková zajímavá věc, tak to bylo, myslím, takový to byl takový snad nějaký první pokus. Tadyhle to vysílání, o kterém jsem mluvil, z těch Bell, ale pak bylo ještě... Oni udělali první pokus, co se začalo vysílat jako u nás v České republice, nebo v Československé republice v tu dobu. Tak první vysílání bylo zahájené. Jo, tady první vysílání bylo zahájené, vysílalo se, Hergo, jak se jmenuje ta
ta rozhledna z Petřína, jo. A to já tady mám takovou poznámku. A to je nějaký historický dokument, jo, z té doby. A tady se píše, Jiří Velík vzpomíná, jak se profesor Žáček, pobývající u petřínské vysílačky na vojenském cvičení, a vojenští technici rozhodli, že podniknou pokus s vysíláním radiofonie pomocí malé elektronkové vysílačky, jaká se užívala ve francouzské armádě. Připojili k ní uhlíkový mikrofon a vysílali improvizovaný pořad, ve kterém účinkovali recitacemi, zpěvem a hrou na housle. Tady jenom taková ještě poznámka k tomu mikrofonu. Oni tam ještě tam byli, tam byla spousta lidí u toho. A aby to jako vylepšili ten zvuk, tak udělali na ten uhlíkový mikrofon kornout vlastně, což vlastně možná byly nějaký v tu dobu, asi určitě byly používaný ty gramofony na tu kliku, tam byla ta trouba taky v tom tvaru toho kornoutu, tak aby zesílili ten přenos, ten zvuk, aby byl jako lepší slyšitelný, tak si pomáhali tím kornoutem, to tam popisujou. A pak byla taková krásná ještě poznámka. Jejich výkony poslouchal ve fyzikálním kabinetu na Univerzitě Karlově doktor Žáček prý velmi dobře. No. Takže a povedlo se to hlavně, jo, celý. Já musím říct, že některá internetová rádia to používá ještě dodnes, že když tam má nějakou nahrávku, tak to vlastně vysílají, že to pustí z nějakého přehrávače a snímají to mikrofonem, ale je to taková rarita, jo. Taky jsem se s tím setkal, ale samozřejmě dneska už se nic takového nepoužívá, ale tenkrát to prostě takhle fungovalo. Jo, tak a pak je tam ještě, pak se začalo vysílat už pravidelně, jo, a to je taky takový krásný, jak prostě to bylo všecko, ty lidi byli proto hrozně nadšený, prostě, jo. Tak tam byl ve Kbelích, tam byl skautský oddíl, a ten vypučil nějaký svůj stan, co měli, a z toho stanu oni vysílali takový první jakoby pravidelný vysílání. Jo? Tak to zahájili na 18. května toho roku, nějak taky 1923. A začínalo to, halo, halo, zde vysílací stanice radiožurnálu ve Kbelích u Prahy. Jo? To vysílání trvalo hodinu, no, tak to bylo takový pěkný, že i ty skauti prostě s tím prostě vypomáhali a no. A to byla vlastně doba, kdy tohleto už prostě začínal ten masový rozvoj, jo. To už začaly se stavět ty krystalky. No, ta krystalka, já teda nevím, jestli máme teďka tam ten obrázek, ty krystalky, povedlo se nám to. No, máme tady obrázek, ten bude vlastně u toho záznamu na YouTube kanálu, takže aha, to tam můžou potom lidé podívat na to. Jo, takže to tam dáme, protože zatím říkám, nejsme televize, takže, takže takhle. No a já myslím, že to je docela jako fajn takové. Ono samozřejmě před tím zahájením toho rozhlasového vysílání pravidelného, tak se udělovala nějaká licence, protože ani tenkrát, i když samozřejmě byly ty doby takzvaně kamenné, tak jako z dlouhodobého hlediska nebylo možné si tam takzvaně něco pustit do éteru, aniž by to nebylo nějak schváleno, že jo. To tenkrát taky, že jo, podléhalo nějaké schvalovací, že jo. Jo, to bylo Ministerstvo pošt a telegrafu, myslím, že se to jmenovalo ten úřad, tenkrát. Ano, takže takovýmhle způsobem to prostě fungovalo. No a já vím, že teda samozřejmě to rádio, že byly velký prostě poplatky za to vlastnění, pak samozřejmě také to se neví, ale když měl třeba potom někdo doma telefon,
takové ty lepší rodiny, že jo, podívejte se, když se podíváte třeba například na filmy pro pamětníky, tak tam všichni mají ty telefony, jo, takové ty továrnice, takové, takže pan továrník, ano. Takže to samozřejmě bylo všechno velmi, velmi prostě drahé, takže ten stát samozřejmě z toho bral, my jsme řekli dneska, velké výpalné, že jo. Tak on mezi náma zase, musíme se na to podívat tak, že ten vývoj a ten provoz, tak ono to taky něco stálo, jo. Takže vlastně tadyhle ty věci provozovali ty největší, ty vědci, ty nejchytřejší lidi. Musíme to brát, že to byla v tu dobu kosmická záležitost v podstatě, no. Vlastně to byla věda. Takže to bylo drahý, byly to novinky. Já jsem se dostalo do ruky pár různých takových stařičkých publikací, třeba, který se blíží tadyhle těm 20. 30. leta, tak se mi jako dostali, jako fotokopie samozřejmě. A tam byly třeba, to byly třeba nějaký noviny a tam bylo, že třeba tam prodávají příklad ladící kondenzátor, ale ta cena, ta byla opravdu obrovská, jo, nebo nějakou tu elektronku, jo. To prostě, ty ceny byly opravdu velký a říkám, jako když si člověk, je to asi jako když se udělá nový model nějakého mobilního telefonu dneska, tak to bylo dřív taky, prostě ta cena prostě vždycky byla úměrná tomu, jaká je to novinka. Ale tuhle tu dobu, teda už začínaly takový ty pokusy, tak kdo třeba měl nějaký sluchátka doma, tak dřív se používali asi stejně ponejvíce do ty vysokoimperanční, takže ne žádný 4-ohmový, 8-ohmový, ale ty sluchátka měly třeba 2000, 4000 ohmů. Dneska jsou ještě taky sehnání výjimečně. A ty jsou právě vhodný ke stavbě nějaký ty krystalky. A tak ty krystalky, to už začaly kolovat takový různý ty návody, jak se to dělá, různý pokusy. Ta stanice hlavně, těch stanic vysílalo hrozně málo, takže takový jako, že by vás rušil v poslechu nějaký jiný vysílač, tak to moc nebylo, protože ta krystalka stejně hrála jenom to nejsilnější a ten další byl někde daleko. To vysílání bylo i taky omezené v tu dobu, taky se nevysílalo 24 hodin. Tak si lidi začali stavět krystalky. Jo. A já bych tady chtěl zmínit. Ten, kdo bude mít tu možnost, tak se může podívat někde sám na internetu na krystalku, jak vypadala, najít si nějaký starý obrázek, jinak pan Dukát to dal na tom YouTube, někde na tom kanálu, to můžete vidět, ten obrázek. Tak hlavním srdcem takový ty krystalky byl galenit a to byl v podstatě takový šutrák, který měl s fosforobronzovým drátem nebo s wolframovým schopnost detekovat. To znamená, že fungoval jako dioda, takže každá ta krystalka, tím srdcem té krystalky je dioda. Jo, ideální je v dnešní době použít germániovou nebo nějakou šotku. A tenkrát se, protože ještě takovýhle součástky nebyly, tak se používal ten galenit. Ten byl zasazený v takový mističce kovový, to byl jeden konec. A ten druhý konec, to byl drátek na takovým čepu, který se mohl volně pohybovat, ale nechal se zaaretovat. Většinou to bylo takového něco jako kulovýho, jo? Takový prostě, aby se to mohlo hejbat pěkně. Ten drátek byl pružný a hledal se ten přechod, takzvaný ten PN, aby to vlastně fungovalo jako polovodič, a musela se najít správná poloha na tom galenitu a najednou ta krystalka ožila, začala šumět a začalo to hrát. No, tak jsem chtěl. Já jenom bych chtěl říct, že pro úplný lajky samozřejmě krystalka nevyžadovala žádné napájení. Že? Ano, ano. To je ano, důležitá to je věc tady zmínit, když někdo řekne, no tak to je každý vlastně, ale tak jako vysíváme pro úplný lajky, takže vlastně to hrálo,
Jo, a pak vlastně si to dávali tak, lidi, že když měli ty sluchátka, tak si to dávali do hrnce, on se to odrážel, ten Ano. zvuk. Takže takovým Tak. způsobem to hrálo. Já vím, že jako malýmu klukovi mi to děda taky udělal krystalku, že to hrálo skutečně. Tenkrát na tom běžela ještě do nedávna snad stanice Praha, jo. Pak se nějakým způsobem inovačním se rozhodli, že prostě vysílání na středních vlnách je jako zastaralé, takže mám takový dojem a nejsem si teda 100% jist, že vlastně ta frekvence té stanice Praha, to je vlastně tak, která vlastně byla pomalu nejsilnější, že jo, to bylo taky, myslím, že to bylo normálně asi v těch Bubmelích, nebo kde ten vysílač tam byl, nevím přesně, tak prostě to bylo slyšet po celé Evropě, no a pak se teda jako řeklo, že to je energeticky, že to není perspektivní, tak se to zřejmě zrušilo, jo. Ale nejsem si jistý, ale mám takový dojem, že už se tam nevysílá zřejmě, takže asi takhle. Takhle já na středních vlnách můžeme poslouchat pořád, takže pokud by si někdo z posluchačů chtěl takovou krystalku postavit, na internetu najdete spoustu návodů. Je to taková věc, která vám bude fungovat. Není to nic opravdu složitýho. Je to takový hraní, takže určitě nějakou stanici zachytíte. Těch stanic je tam dneska hodně i silných. Takže není nic ztracenýho, můžete se vrátit klidně do roku 1920. Jinak ještě jsem měl tady sousedku, jak bydlím, a to byla už taková babička, už umřela, je to dlouho, a ta mi vyprávěla, jak s bráchou, brácha, že vyrobil krystalku, to bylo za války ještě, takže brácha, za druhý teda, ale že brácha vyrobil krystalku, a že právě měli ty sluchátka jedny, takže je měli strčený v tom hrnce, jak to říkal pan Dukác. Takže. Aby to slyšeli oba dva. No. To bylo No. samozřejmě tenkrát povolený, že jo, protože tam se dalo opravdu chytit jenom ta nejsilnější stanice, většinou ta stanice Praha, takže z toho nebyl žádný prostě Tak, tak, maléry. tak. Takže my bychom ale pokračovali dál, ještě chvilku máme čas, takže Kolik nám tak zbývá? zbývá nám zhruba, já se podívám, takových nějakých 7 minut můžeme ještě. Oh, A můžeme. tak já teda zaberu, protože tady mám právě, protože jsme říkali, že si budeme povídat o tom radioamatérství, tak bych tady ještě chtěl zmínit, to bychom nezískali bychom ještě 5 minut. Ale tak Jo, dobře, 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 posuneme tak jsem trošku si program, vyloudil. takže dáme tak hodinu, hodinu 5, dáme, povídejte. Dobře, dobře, tak frčím. Takže vůbec úplně jako to první radioamatérství, který vypuklo, jo, tak vzniknul Československý radioklub a ten vzniknul 2. dubna 1924. To vzniká první radioklub organizace pro radioamatéry a v tomhle tom radioklubu byli združený takový ty radioamatéři, co vysílali, a pak takový ty, co stavěli ty přijímače, ty krystalky, a prostě chtěli jenom poslouchat, nechtěli vysílat. No samozřejmě mezi nima byly různý spory, takže se ten klub různě přeměnovával, dělili se, slučovali se, když to takhle vemu rychle. A pak z toho vzniklo to, co pak byl ten svazan, takže skončilo to všecko pod svazarmem. No a tadyhle roku 2. dubna 1924, jo, tak Jaroslav Pantoflíček se stal členem výboru nově ustanoveného Československého radioklubu. Tenhle ten Pantoflíček pocházel z Telče. Tam to všechno spíš tak nějak vznikalo v té Telči. Roku 1926, to je takový první spojení radioamatérský, asi se tady objevilo, 21. června 1926 Ladislav Vidra a Zdeněk Neumann poprvé mezi sebou navázali rádiové spojení. Stalo se v Telči mezi domy
číslo popisné 67 a 39 na náměstí. Tak tady máme první radioamatérský spojení v Čechách. Pak tady máme rok 2. ledna 1929. Prvním Čechoslovákem, který získal diplom VAC, je Ladislav Vidra, takže to byl jeden z té dvojice, který udělali to první spojení. A diplom se uděluje za navázání spojení se stanicemi na všech světadílech. Takže 29 už se mu podařilo navázat spojení se všema světadílami jako radioamatérovi. 19. května 1930, a tady ano, tady je to Ministerstvo pošt a telegrafů, to je ten dnešní, jako my máme ten radio telekomunikační úřad, říkám to dobře? No, asi ČTU, že jo. Český telekomunikační úřad. Pardon, já to vždycky pletu. A tak pošta telegrafů udělalo prvních 6 amatérských vysílacích koncesí, protože tak oni vysílali ještě v tu dobu na černo, to všechno začínalo. A tyhle ty koncese získal ten Vidra a ten Neumann a měli značky OK2AG a OK2AC, tak většinou ty značky dřív začínaly na Ačko. OK2, že to byla asi Morava. Tak, 14. října 1930 další obyvatel Telče složil zkoušky pro amatérskou vysílací koncesi, byl to Miloslav Švejna, OK2AL, tak zase Ačko. Tak, a aby to bylo genderově vyvážený, takže 17. června 1931 zkoušku pro získání amatérské koncese pro vysílání složila v Praze první žena v Československu. Jarmila Heřmanová, OK2JL. Samozřejmě taky Stelče. No. A pak tady takovou krásnou příhodu jsem měl připravenou z toho Nobilého stroskotání tak to tam můžeme dát taky. Povídejte. Tak v roce 1928 stroskotala italská vzducholoď. Jejím konstruktérem a kapitánem byl Nobile a byla to výzkumná výprava do severních polárních oblastí. A vzducholoď doletěla 6. května 1928 do King Bay na západních Špicberkách. Poté provedla 15. až 18. května úspěšný výzkumný let nad zemí Františka Josefa, to zní velice dobrodružně, a k severnímu pólu odstartovala ráno 23. května. Vzhledem k bouře nad severním pólem jen proletěla a vracela se zpět na základnu. Zatížená námrazou stroskotala na ledové kře asi 100 kilometrů na sever od severovýchodní země. Z 16 členů posádky přežilo katastrofu 9 lidí ve velitelské gondole. To byla ta kabinka. No. Naštěstí se podařilo zachránit i vysílačku. A teďka pozor, jednolampový přístroj o výkonu 5 W. Ten jednolampový přístroj v podstatě byl Audion, jistě, a zároveň i oscilátor. Takže s jednou lampou, s jednou elektronkou se nechá vysílat i poslouchat. Vysílač měl výkon 5 W s přímým dosahem 700 km, já už jsem 30 až 55 metrů, to byla frekvence, to znamená od nějakých 6 do 10 MHz, jo, a tomu radistovi se po 12 dnech podařilo dovolat do Ruska. Jeho volání zachytil nějaký Nikolaj, krásný jméno, ruský Schmidt, ve vzdálenosti 2400 kilometrů. Tak to je takový zajímavý. A pozor, proč jsem si to ještě vybral. Jediný cizinci na palubě byli Švéd Finn, Malmgren a Čech František Běhounek. To byl fyzik, specialista na elektrické jevy a kosmické záření. No a při rozsáhlé záchranné akci
při které zemřel slavný polárník Ronald Amundsen, ty snad spadli s letadlem, se polovinu z 16 pasažérů, včetně Nobilého a českého vědce Františka Běhonka, podařilo zachránit. A pak přichází druhá světová válka a konec všech radostí ohledně rádia, protože začaly určitý omezení. Ale nevím, jestli se mi k tomu ještě dneska můžeme dostat. Já myslím, že bychom to ještě mohli probrat, tu druhou světovou válku, protože to lidi zajímá, takže... Tak. Takže s druhou světovou válkou to s rádiem začalo být velice špatný, protože co se stalo? Mám tady opravdu dokument, který je z roku 1939, ne, že bych měl originál, ale mám prostě kopii a vyšlo nařízení. A jmenuje se to zákaz zneužívání přijímačů. Přísné tresty za poslech rozhlasu z ciziny. Nařízení Rady pro obranu říše a mimořádných rozhlasových opatření. Za rozšiřování zahraničních zpráv i trest smrti. Tak to vyšla takováhle zpráva, protože toho času máme už opravdu málo, tak já to nebudu číst celý. V podstatě šlo o to, aby prostě nikdo neposlouchal zahraniční informace o to, že třeba postupuje, já nevím, ruská armáda nás osvobodit, že spojenci tamhle vyhráli proti Hitlerovi nebo něco, aby prostě to povědomí toho, že to Německo je neustále nad věcí, aby prostě panovalo. Je to fakt, tak, že dneska se to tak trošku taky opakuje, protože ano. Ten, kdo má jiný informace, jiný pohled, tak sice není zatím takzvaně střílen a podobně, ale už je mu vlastně zpíváno do nějakých šmejdů a prodejců zrncema, že jo, podívejme se na že jo, program Pirátů a Stan, kde o tom mluví, že prostě takzvaní dezinformátoři, že jsou na úrovni těch šmejdů a tak dále, co prodávají ty hrnce nebo tu takzvanou levnou elektriku, což je teda něco hroznýho. Takže bohužel se dostáváme opět tam, kam nechcem. Tam, kde to bylo, se pomalu dostáváme. No. Takže povídej teda, můžete ještě. Takže tadyhle to bych jakoby teda skočil, to nebudu úplně celý číst. No, nicméně, tuhle tu dobu, teda, aby nedocházelo, aby ty lidi neměli ty informace z toho zahraničí a měli jenom ty patřiční informace, jako máme my dneska teda z té české televize a no. rozhlasu, tak se to zařídilo tak, že se zakázalo samozřejmě kompletně vysílat, takže radioamatéři měli šmidra a omezilo se používání rádiových přijímačů. To znamená, dokonce chodili v podstatě opraváři a zablokovávali rozsahy některých těch přijímačů, který mohli poslouchat právě na těch nějakých vlnách jiný stanice než říšský. Jo? To je důležitý jako to. Důležitý bylo poslouchat jenom ty říšský. Tak a tady jsem si našel takovou krásnou věc. Byl elektronkový přijímač, a tomu elektronkovému přijímači se říkalo Goebbelsova tlama. V podstatě to bylo, jmenoval se to německý malý přijímač 38G2V a rok výroby 1938 až 1944. Mělo to dvě elektronky, bylo to příšerný rádio, bylo to strašně tupý a v podstatě to slyšel opravdu jenom tu jednu nejsilnější stanici, takže to se opravdu Hitlerovi vesměs potažmo Goebbelsovi povedlo. Ta cena, tady je pro zajímavost, to byl největší šmejd, bylo to celý z bakelitu, z pertinaxu, no prostě hůř už to udělá, nešlo, ty lampy taky stály za pendrek. Tak to rádio stálo ze začátku 380 korun a později 250. No. Na tom rádiu, to si, když si to dáte do vyhledávače a napíšete Goebbelsova tlama, tak si to rádio můžete prohlídnout, po případě si o něm najít nějakou další informaci. No a
radioamatérství a všechno to bylo v trapu, probíhal ohromný vývoj a bum, v té radiotechnice začaly vznikat radary, radiostanice kvalitnější, lepší, všechno možné zaměřování, to, co k tomu patřilo k té válce. Jinak pro zajímavost, já bych chtěl zmínit jednu knížku. V tu dobu byly se různý výsadky paraskupin, které předávaly informace tady odsud z toho protektorátu, a aby se teda vědělo, údajně pro teda ty spojenecké vojska nebo pro ty, kteří nám chtěli nějakým způsobem pomáhat, aby měli nějaké informace, tak vyšla krásná knížka Muži a radiostanice tajné války. Tu knížku napsal Vítězslav Hanák. Už není k dostání, zřejmě, já jsem ji hledal, už jsem ji nenašel, ale opravdu je to krásná knížka o těchto těch, jsou tam ty parašutisti, Gabčík, Opálka, Antropoj, Server A, Server B, krásný opravdu příběhy a obrázky, všechno super. A ještě teda už poslední asi informace, skončíme válku a roku 1947 máme tranzistor a pak začínají u nás v podstatě svazárma. Pak už si budeme povídat opravdu, jak už to teda s těma radiamatérama bylo a pak už se mohlo vysílat. A... Já jsem se, ještě když se máme ty úpravy těch přijímačů, tak můžu říct, že mi třeba říkal děda, že tam vlastně dodávali nějaké prostě cívky, že se to zase lidi zpátky prostě tam dávali ty rozsahy, jak to vlastně fungovalo, jestli to můžete nějak laicky vysvětlit tohleto. Jo, tak to, aby to rádio, hrálo patřičné frekvence, tak to je právě daný těma cívkovýma, říkalo se tomu cívkový soupravy. A v podstatě je to zapojení paralelní cívky a kondenzátoru, který má propustnost pro určitý kmitočty. Jo? To znamená, když to dám na vstup toho přijímače, tak do toho přijímače proleze jenom určitý kmitočet. Neprolezou mi tam ty ostatní, aby mi tam hrály všechny stanice světa. Jo? Takže to byly ty cívky a samozřejmě jsou cívky i v tom oscilátoru, jak jsem o něm mluvil, a ta souprava té cívky kondenzátoru způsobuje ten kmitočet od dané frekvenci. Nevím, jestli jsem to... Jo, dobrý, dobrý. Takže takovýmhle způsobem já vím, že třeba, co jsem takhle měl možnost číst, ty různé knížky z odboje a tak dále, tak se, když prostě byl třeba ten zátah, tak se hlavně teda taky dbalo na to, když se samozřejmě ničili nějaké ty papíry, když se to teda stihlo, jo, dejme tomu, nemluvím třeba o těch parašutistech, když vysílali a tu slavnou scénu, jak tam samozřejmě zapomněli nějaké ty šifry a pak ty Němci prostě zjistili prostě věci, které prostě našemu odboji uškodili, viz knížka Dva proti říši, kterou jsme tady vysílali. Tak vím, že vždycky se dávalo pozor, aby třeba, když přišla ta kontrola, tak aby na té stupnici prostě nebylo na frekvenci toho Londýna, že jo, nebo toho hlasu Ameriky, aby to prostě nebyl vlastně nějaký ten důkaz. Vím, že byly taky nějaké menší tresty za ten, ne za poslech, ale že někdo prostě něco tamhle řekl, že někdo tamhle poslouchá zahraniční rozhlas, ale vím, že když se to teda natvrdo zjistilo, tak samozřejmě za to byl trest smrti, takže takovýmhle způsobem se vždycky snažili ty lidi, když přišla vlastně ta šťára na ně, tak aby to rozladili na tu nějakou frekvenci úplně mimo, aby nebyl důkaz, že poslouchají ten zahraniční rozhlas. Jinak samozřejmě bylo taky spousta udavačů, že jo. No, ale nebyli jsme zdaleka takový, jaký jsme dneska vykreslováni, že prostě za to, že Češi nejvíc udávali, no není to pravda. Takže asi takové. Já teda děkuju za tu první část, no a příští týden, pakliže nám do toho něco nevleze, tak bychom měli probrat historie radioamatérství vlastně po druhé světové válce. Tak. A tam to bude určitě taky zajímavý, protože já si stejně myslím, že taky byly nějaký ještě taky potom po
po předání moci, tak bylo také nějaké nelegální vysílání, asi jaký na západ, že to fungovalo pořád. Takže takhle. Takže já děkuju moc za ten dnešní díl. Poslechovost byla dobrá na to, že to je takové odborné téma a děkuju vám moc za váš čas a těším se na další část. Já taky. Pozdravím teda ještě posluchače, rozloučím se a doufám, že jsem vás neotrávil moc těma datumama, že příště jasně. To bude třeba víc o tom vysílání. Jasně, jasně. Takže děkuju moc a přeju hezký večer a ještě tak zůstaňte mi potom ještě na Skypeu. Dobře, ano, mějte se hezky. Dobrou. My vám přejeme hezký večer a poslouchejte dál Svobodné rádio.